Tak, minule jsme pracovali s pravděpodobností jevu a teď se podíváme na pravděpodobnost trošičku dál. Podíváme se na to, kdy se pravděpodobnosti pro vlastní výpočet sčítají a kdy se násobí. Zavzpomínáme přitom i na první ročník, na výrokovou logiku. Bude potřeba, abyste dokázali odlišit konjunkci a disjunkci v zadání těch příkladů. Jde o to, že jestliže mám pravděpodobnosti násobit, tak pro splnění té podmínky, pro to, co mám počítat tu pravděpodobnost, potřebuji, aby nastaly všechny možnosti. Ten výrok je ve tvaru konjunkce, je tam spojka A, všichni si pamatují. Máme-li pravděpodobnosti sčítat, tak v takovém případě nám bude stačit, aby nastala aspoň jedna z možností, které jsou tam vyjmenované. To znamená, používáme spojku nebo a výrok je ve tvaru disjunkce. Na jednoduchých příkladech se zase ilustrujeme, o co jde. Takže máme první příklad. Jaká je pravděpodobnost, že při dvou hodech po sobě padne dvakrát šestka? Tak, v každém hodu pravděpodobnost, že v prvním hodu mě padne šestka, je jedna šestina. Klasická pravděpodobnost jevu. Pravděpodobnost, že padne šestka při druhém hodu sama o sobě, je taky jedna šestina. Ale pravděpodobnost, že při dvou hodech za sebou mě padne, znamená, že musí mi padnout poprvé i po druhé, to znamená, ty pravděpodobnosti se vynásobí a výsledek je pravděpodobnost 1/36. Takže aby byla splněná ta podmínka, že mě padne po sobě, musí padnout jak poprvé, tak po druhé. Tím pádem se ty pravděpodobnosti násobí a výsledek je 1/36. Tak, podíváme se na jiný příklad. To je příklad číslo 2. Střelec střílí a trefí se z doterče s pravděpodobností žádná celá 8, což tedy znamená, že 8 ran z 10 trefí. Jaká je pravděpodobnost, že za A netrefí terč, za B trefí se dvakrát po sobě, za C poprvé se trefí a po druhé ne, a za D aspoň jeden ze dvou pokusů, aspoň jedním ze dvou pokusů se trefí. To znamená poprvé nebo podruhé. Tak jaká je pravděpodobnost, že ten střelec netrefí terč? Jestliže se trefí s pravděpodobností žádná celá 8, 8 z 10 dá, tak se netrefí s pravděpodobností žádná celá 2. Když 8 z 10 dá, tak 2 z 10 nedá. Jedná se tady vlastně o doplňkové jevy. Buď to se trefí, nebo se netrefí. Doplňkové jevy nám dávají dohromady pravděpodobnost 1, takže my vlastně jsme to 0,2 získali tím, že jsme od jedničky odečetli těch žádná celá 8. Tak. Za B se ptáme, jaká je pravděpodobnost, že se trefí dvakrát po sobě. To je vlastně stejný příklad, jako byl ten předchozí. On se musí trefit poprvé a zároveň i podruhé. Takže ty pravděpodobnosti se nám budou násobit a dostáváme výsledek žádná celá 64. Za C poprvé se trefí, podruhé netrefí. No tak když se poprvé trefí, tak se poprvé trefí s pravděpodobností 0,8. A abych měla pravděpodobnost pro tuhle tu otázku, tak se po druhé musí netrefit. To znamená krát pravděpodobnost toho, že netrefí terč, žádná celá 2. A výsledek je žádná celá 16. A jaká je pravděpodobnost, že se trefí aspoň jedním z dvou pokusů? Tím je myšleno teda, že se trefí buď to poprvé, nebo po druhé. Tam se nám budou pravděpodobnosti sčítat. A než začneme sčítat, tak vám k tomu nakreslím takový drobný schéma. Máme první ránu,
Máme druhou ránu. Tady máme pravděpodobnost žádná celá 8. To, že se trefí tady, je taky pravděpodobnost žádná celá 8. Pokud se trefí poprvé nebo podruhé, tak se nám vlastně jedná o sjednocení prvního a druhého střílení, první a druhé střelby. Jo, můžeme s tím pracovat jako s množinama. První střelba, druhá střelba. Průnik, obojí. A pokud mám spočítat pravděpodobnost první nebo druhý, tak vlastně počítám pravděpodobnost sjednocení těchto dvou koleček. A v té pravděpodobnosti se mi pak objeví pravděpodobnost, že se trefil poprvé, 0,8. Plus pravděpodobnost, že se trefil podruhé, taky žádná celá 8. A když se na to podíváte, tak ten průnik se mi tam ale objevuje dvakrát. Ten průnik tam mám jak v té první množině, tak v té druhé. Takže já musím pravděpodobnost toho průniku ještě odečíst jednou, protože ho tam mám dvakrát, ho tam potřebuji jenom jednou do toho sjednocení. Takže ještě minus 0,8 krát 0,8. A ten výsledek je teda 1,6 minus žádná celá 64, což se rovná žádná celá 96. Jde o to, abyste si uvědomili, že já nemůžu jen tak sečíst ty pravděpodobnosti. Dostala bych totiž pravděpodobnost víc než jedna. A vám by mělo být jasný, že není víc než 100% pravděpodobnost, že by se trefil. Jo, když se někdy taky netrefí. Kromě toho nemůžeme mít pravděpodobnost větší než jedna. Takže pro takovýhle případy bývá občas vhodný nakreslit si určitý schéma, aby člověk viděl, s čím vlastně pracuje. A pokud se sčítají pravděpodobnosti, nemám jinou možnost než tyhlety, tak nezapomeňte na to, že ten průnik se mi v tom součtu objeví dvakrát a tak já ho musím jednou odečíst. Tak a třetí příklad. Ještě popojedu. Tak, ten je trošičku jiný. Zase si tam budeme do toho kreslit. Tak, zadání té úlohy. Mám nějakou školu, 25% žáků jezdí do školy autobusem, 60% jezdí tramvají, ale prosím vás, neznamená to, že jezdí jen autobusem nebo jen tramvají. Žáci, kteří jedou do školy autobusem, pak mohou pokračovat klidně i tramvají. Jo, pozor na to. A ptáme se, jaká je pravděpodobnost, že náhodně vybraný žák školy používá aspoň jeden z těchto dopravních prostředků. Takže my tady máme zase autobus a tramvaj. Autobus má pravděpodobnost 0,25. Pravděpodobnost, že žák jezdí tramvají, je žádná celá 6. A to, že žák používá aspoň jeden z těchto dopravních prostředků, znamená jeden, nebo druhý, nebo oba dva. To znamená, pracujeme s pravděpodobností sjednocení a bude to součet těchto pravděpodobností, žádná celá 25 plus žádná celá 6 minus pravděpodobnost průniku, jeden ten průnik. Minus 0,25 krát 0,6, což je žádná celá 85 minus 6 krát 5, 30, 3, 6 krát 2, 12, 15, minus žádná celá 15, což je žádná celá 7. Takže 70% žáků jezdí do školy buď autobusem nebo tramvají. Jedním nebo druhým tím prostředkem nebo oběma. Za B. Jaká je pravděpodobnost, že náhodně vybraný žák nejezdí ani jedním z těchto dopravních prostředků? Tak jestliže aspoň jedním
jezdí žák s pravděpodobností 0,7. Tak jiná možnost, že nejezdí ani jedním z nich. To jsou zase ty doplňkové jevy. A ta pravděpodobnost je 1 minus žádná celá 7, což je 0,3. Teď pravděpodobnost, že jezdí autobusem a nejezdí tramvají. Pokud jezdí autobusem a nejezdí tramvají, tak se nám jedná o tohleto. Takže autobusem jezdí s pravděpodobností žádná celá 25, když tam máme i ty, co jezdí obojím. No ale ty, co jezdí obojím, to je tadyhle těch žádná celá 15, takže my si těch 15%, to 0,15, odečteme. A pravděpodobnost, že teda náhodně vybraný žák školy jezdí autobusem a nejezdí tramvají, je žádná celá 1/10. A za D, pravděpodobnost, že žák jezdí jen autobusem nebo jen tramvají. Jen autobus máme tady, jenom tramvaj je zde. No a vlastně jde o to, že od toho sjednocení teďko odečteme ten průměr ještě jednou. Takže ta pravděpodobnost bude 0,7 minus žádná celá 15. Výsledek je žádná celá 55. Tak. Jo. Takže takovýmhle způsobem se pak pracuje s pravděpodobnostmi a zjišťují se nějaké další hodnoty, které mohou u těch příkladů nastat.